Erika mi napsala, že její partner je tak vzrušený, že nedokáže vydržet déle. Erika pochybuje, že to je láskou. Může být tak zamilovaný. A teď k tomu dotazu, co mi Erika napsala. Můj partner je okamžitě vzrušený, přitom já chci, aby sex trval co nejdéle. On říká, že se to nedá vydržet. Je pravda, že mě má až tak skutečně moc rád, když ho všechno tak moc vzrušuje? Milá Eriko, tomu rozhodně můžete věřit. Existují muži, kteří se velmi rychle vzruší. A to obzvláště v situaci, kdy jsou velmi zamilovaní. První mylná domněnka ale je, že takhle spontánní vzrušení je jen doménou mužů. Není to pravda. Podobně dle současných výzkumů funguje zhruba 15% žen. Podle toho, co píšete, ale asi nebudete jedna z nich. Takže druhý omyl, se kterým je třeba ve vašem případě pracovat, je ten, že sex má pro muže hodnotu, nebo je pro ně zajímavý a vzrušující jen tehdy, když je kocour v troubě. A víte, co tím mám na mysli, že? Tedy jen tehdy, když děláte pohlavní styk. To je samozřejmě nesmysl, je to obrovská škoda si tohle myslet. A je možné, že tomu věříte ve vašem vztahu jenom vy, možná tomu věří i váš partner. Každopádně díky tomu máte fakt maličkou ohrádku, ve které se můžete při společném sexu pohybovat. Ohrádka zjednodušeně vypadá asi nějak takhle. Dvakrát pusa maskalka, dvakrát pusa na prsa, párkrát olíznutí genitálí a hned s ním do trouby. Možná i něco z toho chybí. Rozhodně se mnohem víc soustředujete na pohlavní styk, než na to hraní si kolem pohlavního styku, které vlastně dělá z erotických a intimních aktivit to skutečné láskyplné potěšení pro oba dva partnery. Výsledkem toho všeho je, že pro vás osobně, Eriko, se skončí ještě dřív, než začal. A to zcela jistě není uspokojivá forma intimního kontaktu. Takže jaké jsou možnosti řešení? Zcela jistě můžete partnera poslat k sexuologovi, tam nejspíš vyfasuje diagnózu předčasné ejakulace a zároveň si odnese domů, pokud bude hodný, nějaká moderní antidepresiva, kterými se dnes většinou předčasná ejakulace léčí. Je možné, že byste to ale chtěli jinak. Jaké jsou další možnosti, o tom si povíme v naší prodloužené nebo plné verzi tohoto videa, kterou najdete na www.sex-cafe.cz. Najdete tam i archiv čítající zhruba 20 hodin dalších videí typu rad, nápadů a cvičení pro vás jako páry nebo i pro jednotlivce, abyste měli lepší a mnohem uspokojivější erotický život. Na www.sex-cafe.cz nás můžete i podpořit částku 90 Kč na 2 měsíce, po které následně budete mít přístup, ale faktem je, že pokud se zaregistrujete svým e-mailem, můžete se na tohle video dodívat až do konce zdarma a celý týden brouzdat v našem archivu a objevovat nové věci. Takže pokud se nechcete dívat dál a tahle záležitost vás netrápí, či vás trápí něco úplně jiného, můžeme se potkat příští týden ve čtvrtek opět v novém videu tady nebo kdekoliv jinde, kde nás sledujete. A s vámi ostatními a s vámi, Eriko, se teď podíváme, jaké jsou další možnosti řešení předčasné ejakulace u muže, tak abyste si mnohem déle mohla užívat sex, aniž byste třeba nezbytně nutně museli využívat pilulkové řešení.